Příběh Petra Pettigrewa. O raném životě Petra Pettigrewa toho moc nevíme. Narodil se kolem roku 1960, jeho matka byla čarodějnice. Jestli byl jeho otec kouzelník nebo mudla, to nám však známo není. V roce 1971 začal Petr navštěvovat školu čar a kouzel v Bradavicích. Když došlo na třídění žáků do kolejí, váhal moudrý klobouk, jestli Petra zařadit do Zmiozelu nebo Nebelvíru. Po více jak 5 minutách se klobouk rozhodl zařadit Petra do Nebelvíru. Stojí za zmínku, že Petr byl takzvaným headstallem, to je student, u kterého trvá rozhodování klobouku více jak 5 minut. V Bradavicích se brzy spřátelil se svými nebelvírskými spolužáky. Siriusem Blackem, Jamesem Potterem a Remusem Lupinem, které zbožňoval hlavně pro jejich popularitu a talent. Velmi rád se také podílel na Jamesově a Siriusově šikaně Severuse Snape'a, studenta z Mimozelské koleje ze stejného ročníku. Nicméně šikany se dopouštěl vždy jen, když měl někoho na blízku. Sám totiž Petr žádné nadání neměl a profesorka McGonagallová na něho byla často dost přísná. Zanedlouho Petr, James a Sirius přišli na to, že jejich kamarád Remus Lupin je vlkodlak. Nepřestali se s ním však kamarádit, jak by to udělalo mnoho jiných kouzelníků, ale strávili místo toho roky tím, že se pokoušeli proměnit ve zvěromágy, aby mohli být s Remusem během jeho proměn. To se jim nakonec povedlo a Petrova zvířecí podoba byla krysa. Jeho zvířecí podoba byla pro ně užitečná vždy, když se chtěli dostat do chroptící chýše, protože vždy proklouznul mezi větvemi vrby mlátičky a strom znehybněl. Kamarádi si začali říkat pobertové a vytvořili pobertův plánek, který jim umožnil vidět, kde se všichni v danou dobu na hradě nacházeli, což znamenalo, že se plížení a vyhýbání učitelům stalo mnohem jednodušší. Podepsali plánek svými přezdívkami. Petrovou přezdívkou byl Červíček. Po absolvování Bradavic se společně s přáteli Petr v roce 1978 připojil k Fénixově řádu, organizaci stojící proti lordu Voldemortovi a jeho smrtijedům. Nicméně v roce 1980 začal potají donášet informace Voldemortovi, když došel k tomu názoru, že nemá smysl se Voldemortovi vzpírat. I přesto, že bylo o něm známo, že je zbabělý a ne moc nadaný, byl přijat do řad smrtijedů a dostal znamení zla, s největší pravděpodobností proto, že donášel užitečné informace z řádu. I když si Fénixův řád myslel, že v jeho řadách se nachází špech, nenapadlo nikoho, dokonce ani Albuse Brumbála, podezřívat malého tlouštíka Petra Pettigrewa. Když bylo proneseno proroctví týkající se chlapce narozeného na konci 7. měsíce roku a lorda Voldemorta, začali se James a Lily Potterovi se svým synem Harrym skrývat. Během té doby je minimálně jednou Červíček navštívil. Původně měl být jmenován strážcem tajemství Sirius Black. Ten však Jamese a Lily na poslední chvíli přesvědčil, aby strážcem jmenovali Petra, protože si myslel, že by nikoho nenapadlo, že by mohli použít někoho tak slabého a netalentovaného, jako byl Petr. To však byla chyba. O halloweenské noci roku 1981 Červíček zradil své přátele a Voldemort zavraždil Lily a Jamese Potterovi. Avšak při pokusu zabít jejich malého syna Harryho padl, když se smrtelná kletba odrazila proti němu. Když Červíček dorazil k troskám domu, došlo mu, co se stalo. Vzal Voldemortovu hulku, která zůstala mezi troskami, a schoval ji na neznámé místo. Kromě Jamese a Lily byl Sirius Black jedinou osobou, která věděla, že strážcem tajemství byl Petr. Ještě tu noc se Sirius vydal do Petrovy skrýše, aby se ujistil, že je v bezpečí. Ten byl však pryč a nikde nebyla sebemenší známka nějakého zápasu. Sirius Petra vystopoval a když ho zahnal do kouta, zařval Petr co nejvíc nahlas, aby ho slyšela celá ulice, že Lily a Jamese zradil Sirius. Lily a James, Siriusy, jak si to mohl udělat?
Než ho Sirius stačil zaklít, vyhodil Peter celou ulici do vzduchu hůlkou schovanou za zády a zabil každého v okruhu 20 stop. Těsně předtím, než se proměnil, uřízl si prst, aby předstíral svou vlastní smrt a následně utekl s ostatními krysami do kanálu. Sirius byl odvezen 20 příslušníky sboru pro prosazování kouzelnických zákonů a následně poslán do Azkabanu. Přeživším mudlům byla vymazána paměť a celá situace byla vysvětlena jako výbuch plynu. Neprávem byl Pettigrew vyznamenán Merlinovým řádem první třídy, který byl i s jeho prstem posmrtně předán jeho matce. Peter se schovával nadále jako krysa, a to hlavně kvůli někdejším Voldemortovým přívržencům. Ti všichni ho považovali za mrtvého, protože kdyby nebyl, musel by se jim zodpovídat. Domnívali se totiž, že univerzální zrádce zradil i je, protože Voldemort se vydal k potrovým na základě jeho informací a tam ho čekal neslavný konec. Peter začal hledat kouzelnickou rodinu, která by se ho v jeho podobě krysy ujala, protože chtěl mít přehled v tom, co se děje v kouzelnickém světě a kdyby se náhodou Voldemort dostal zpět k moci, aby se ke svému pánovi mohl znovu připojit. Nakonec se dostal do vlastnictví Percyho Weasleyho a později jeho nejmladšího bratra Rona. U Weasleyových o něho bylo dobře postaráno a dostal jméno Prašivka. Bylo jasné, že Prašivka je mimořádná krysa, protože tyto krysy se dožívají maximálně 3 let a rodina Weasleyových ho vlastnila 12 let. Kdyby se náhodou dostal Voldemort znovu k moci, mohl mu Peter také přinést jako dárek na uvítanou Harryho Pottera, nejlepšího kamaráda Rona. Takže by se ho žádný smrtět neopovážil označit za zrádce. Během doby, kdy byl Ronovým mazlíčkem, však nic nepodnikl, protože Voldemort byl velmi slabý, aby ho ochránil. Ron Harrymu o Prašivce tvrdil, že s ní nic není a že celý den prospí. Při jejich první cestě do Bradavic Goyle vstáhl ruku po čokoládových žabkách. Když tak udělal, zabořila mu Prašivka své ostré zuby hluboko do jednoho článku. V roce 1993 utekl Sirius Black z Azkabanu, poté co viděl v denním věžci článek o tom, že rodina Weasleyových stráví o letních prázdninách měsíc v Egyptě. Na fotografii rodiny si totiž všiml krysy bez jednoho prstu a hned poznal, o koho jde. Když se Weasleyovi vrátili z dovolené, začala Prašivka hubnout a vousy ji začaly poklesávat. Ron si myslel, že jí neprospěl výlet do Egypta a později z toho vinil kocoura Křivonožku, kterého si Hermiona pořídila v kouzelném zvěřinci v Příčné ulici a který měl na Prašivku vždy, když dostal příležitost, velký zálusk. Ve skutečnosti však Prašivku, alias Petra, rozrušila zpráva o útěku Siriusa Blacka z Azkabanu, protože se bál, že ho Sirius najde a konečně pomstí Lily a Jamese. Po několika neúspěšných křivonožkových pokusech Prašivku chytit, Peter Pettigrew znovu předstíral svou smrt. Schválně se poranil a svou krev nechal na prostěradle, aby si Ron myslel, že jeho krysu snědl křivonožka. Téhož roku začal v Bradavicích vyučovat obranu proti černé magii Petrův starý kamarád Remus Lupin, který si nebyl vědom zrady, kterou Pettigrew spáchal a věřil, že je mrtvý. Začal tušit pravdu, když zjistil, že se Petrovo jméno objevilo na Pobertově plánku. Plánku, který vytvořili on a jeho kamarádi za jejich školních let. Prašivku našla nakonec Hermiona v Hagridově boudě ve džbánku na mléko. Když se Harry, Ron a Hermiona vraceli do hradu, začala se Prašivka zmítat, kroutit a mrskat a všemožně se snažit kousnout Rona do ruky. Když narazili na kocoura Křivonožku, podařilo se Prašivce proklouznout Ronovi mezi sevřenými prsty a pelášila pryč. Ron společně s Křivonožkou následoval a nakonec se mu ji podařilo chytit. A mám tě, a ty koukej zmizet, ty hnusná kočko. V tom se však přiřítil Sirius Black v podobě černého psa, který odblekl Rona i s Prašivkou do velké díry mezi kořeny vrby mlátičky, ve které se nacházela chodba vedoucí do chroptící chýše, kam je následovali Harry s Hermionou. Zanedlouho se v chýši objevili také Remus Lupin a Severus Snape. Remus a Sirius vysvětlili celou situaci
zatímco byl Snape v bezvědomí, a přeměnili prašivku zpět do lidské podoby. Na místě, kde před chvílí ležela prašivka, v ten moment stál nějaký drobonký muž, sotva větší než Harry a Hermiona. Řídké bezbarvé vlasy měl neupravené a na temeni se mu blýskala velká holá lysina. Působil o ním s cvrklým dojmem člověka, který byl ještě nedávno boubelatý, potom však v krátkém čase schodil podstatnou část své váhy. Kůži měl umouněnou skoro jako prašivka kožich a špičatým nosem a maličkýma vodnatýma očima i teď připomínal Krysu. Zpočátku se Peter pokoušel přesměrovat vinu znovu na Siriuse. Důkazy byly však proti němu a Harry se konečně dozvěděl pravdu. Měl jsi vědět, že když tě nezabil Voldemort, zabijeme tě my! Ne! Harry Remuse a Siriuse zastavil, protože si myslel, že by jeho táta nechtěl, aby se z jeho nejlepších přátel stali zabijáci kvůli něčemu, jako je Peter. A navíc by takhle mohli Petra předat Moskomorům a očistit Siriusovo jméno. Nicméně Peter od té doby dlužil Harrymu život. Plán však nevyšel podle jejich představ. Ten den byl úplněk a když se všichni ubírali školními pozemky, Peter připoután k Remusovi a Ronovi, náhle celou skupinu zalilo měsíční světlo. Remus Lupin ten večer nevypil svůj lektvar a začal se měnit ve vlkodlaka. Sirius se přeměnil do své psí podoby a dal se s vlkodlakem do souboje. Mezitím Peter využil situace, skočil po hůlce, kterou Lupin upustil. Ron se na obvázané noze necítil příliš jistě a upadl. Prásk vylétl vějíř světla a Ron zůstal nehybně ležet na zemi. Další prásknutí. Křivonožka vylétl do vzduchu a zhroutil se zpět do trávy. Expelliarmus! Vykřikl Harry a namířil na Pettigrewa svou hůlkou. Lupinova hůlka vylétla vysoko do vzduchu a zmizela z dohledu. Zůstaň kde jsi! Zařval Harry a rozběhl se kupředu. Bylo však příliš pozdě. Peter se proměnil v krysu a utekl. Peter po útěku neměl jinou možnost, než se vrátit ke svému mistrovi. Vydal se Voldemorta hledat do země, o níž dlouho kolovaly pověsti, že se tam Voldemort skrývá, tedy do Albánie. Peterovi na cestě pomohly krysy, které mu prozradili, že hluboko v albánských lesích je místo, jemuž se vyhýbají, neboť malé tvory, jako jsou oni, tam už kolikrát připravil o život temný stín, který do nich vstoupil. Peterova cesta k Voldemortovi se však neobešla bez překážek. Peter jednoho večera měl hlad a zastavil se v zájezdním hostinci, aby trochu pojedl. Potkal tam však Bertu Jorkinsovou, čarodějku z ministerstva kouzel. Peter přesvědčil Bertu, aby si s ním vyšla na večerní toulku, na které ji přemohl, a přivedl ji lordu Voldemortovi, který se schovával v lese nedaleko zmíněného hostince. Berta Voldemortovi posloužila jako opravdová studnice informací. Prozradila mu, že se koná v Bradavicích turnaj tří kouzelnických škol. Prozradila mu, že ví o věrném smrti Edovi, který by byl víc než ochoten mu pomoci, kdyby se s ním spojil. Prozradila mu spoustu věcí, jenže prostředky, jichž použil, aby zlomil její paměťové kouzlo, byly tak mocné, že když z ní dostal všechny užitečné informace, její duch i tělo byly nenapravitelně poškozeny. Voldemortově účelu posloužila. Ovládnout ji nemohl a tak se jí zbavil. S tím Peter nesouhlasil, bál se totiž, že si ministerstvo kouzel brzy všimne jejího zmizení a tvrdil, že jí měli pouze změnit paměť. Voldemortovi červíčkovo tělo také nemohlo posloužit, protože Petra všichni považovali za mrtvého. Červíček tak plnil pouze Voldemortovi pokyny, které Voldemortovi vrátili jakési nedokonalé, chabé tělo, ve kterém mohl přebývat, než dojde k jeho opravdovému znovuzrození. Lektvar, připravený z krve jednorožce a hadí jed, který mu poskytl Nagini, stačil k tomu, aby Voldemort nabyl takřka lidskou podobu a byl silný na cestu zpět do Británie. Peter, Voldemort a had Nagini našli útočiště ve statku, který kdysi patřil otci a prarodičům Voldemorta. Červíček začal litovat toho, že se k Voldemortovi vrátil. Trhal sebou, kdykoliv se na Voldemorta podíval, a jeho ruce se třásly vždy, když se ho měl dotknout. Aby ho udržel naživu, musel Voldemorta každých pár hodin nakrmit
a dojít na Gíny. Voldemort trval na tom, že musí získat Harryho Pottera k tomu, aby použil jeho krev ke svému znovuzrození. Červíček se ho ale snažil přesvědčit, aby k tomu použil jakéhokoliv kouzelníka a že mu toho kouzelníka sám přivede. Takže mi nabízíš, že místo něj obstaráš nějakou náhražku? Pak ovšem nevím, možná tě to už nebaví, když mě pořád musíš krmit, červíčku. Co jestli tvůj návrh, abych se vzdal svého plánu, neznamená nic jiného, než že bys mě nejradši opustil? Můj pane, ani ve snu mě nenapadlo, abych vás opustil, to opravdu ne. Nelži, zasyčel druhý hlas. Já to poznám, červíčku. Lituješ toho, že ses ke mně vůbec vrátil. Hnusím se ti. Vím, jak sebou trhneš, kdykoliv se na mě podíváš a jak se ti třesou ruce, když se mě máš dotknout. Jejich rozhovor poslouchal za dveřmi starý zahradník Frank Bryce. To, že se Frank za dveřmi nachází, jim pověděl Nagini a Voldemort poté nařídil červíčkovi, ať Franka pozve dál. Ten tak kývnutím hlavy provedl. Po krátké chvíli dostal červíček další rozkaz. Tentokrát otočit křeslo s Voldemortem čelem k Frankovi. Červíček jen něco zakňučel a pomalu, se skřiveným obličejem, jako kdyby raději udělal cokoliv na světě, jen aby se nemusel přiblížit ke svému pánovi a k předložce, na níž ležel had, přistoupil blíž a začal lenožkou otáčet. Jakmile bylo křeslo otočené, Voldemort připravil starého Franka o život. Jednoho dne večer vzal červíček Voldemorta do domu Bártyho Skrka. O půlnoci k domu dorazili a otevřel jim Barty Skrk starší. Voldemort proti němu použil kletbu Imperius a od té doby ho drželi ve vězení a ovládali jeho mysl. Barty Skrk junior, oddaný Voldemortův smrtijed, který byl pod držením svého otce, se tak dostal na svobodu a mohl plnit Voldemortovy rozkazy. Další úkol červíček dostal společně s Bártym Skrkem. Připravili si mnoholičný lektvar a vydali se k domu Alastora Moodyho. Ten jim však kladl odpor a byla z toho pořádná mela. Dokázali ho ale přemoci. Zatímco se Barty Skrk junior, převlečený za Alastora Moodyho, vydal do Bradavic, červíček se vrátil do domu Bártyho Skrka, aby se staral o Voldemorta a dohlížel na Bártyho Skrka staršího. Červíček však zanedbal svoje povinnosti a Bártymu Skrkovi staršímu se podařilo uprchnout a málem sabotovat jejich plány. Naštěstí pro červíčka Bártyho Skrka staršího zadržel jeho vlastní syn. Takže Voldemort jeho život ušetřil, ale i tak se červíček trestu nevyhnul. Máš štěstí, červíčku, ozval se chladný vysoký hlas odněkud z křesla, kde přistál Vír. Máš opravdu velké štěstí, neboť si tou hloupou chybou všecko nepokazil. Je mrtvý. Můj pane, vyjekl muž na podlaze. Můj pane, já jsem tak rád a opravdu mě mrzí. Máš smůlu, Nagini, pronesl chladný hlas. Nakonec ti červíčka nepředhodím, ale to nic, ještě zbývá Harry Potter. Had zasyčel. A teď, červíčku, pokračoval chladný hlas. Ještě maličkost, aby si zpamatoval, že další hloubou chybu ti už nestrpím. Ne, to ne, můj pane, prosím vás. Z hlouby otočeného křesla se vynořila špička hůlky a mířila na červíčka. Crucio! Pronesl chladný hlas. Červíček zavřeštěl. Vřískal, jako by měl všechny nervy v těle v jednom ohni. Peter měl důležitou roli při znovuzrození lorda Voldemorta, poté co Cedric a Harry byli přemístěni na hřbitov v Malém Visánku. Dostal červíček rozkaz. Co jste zač? Co chcete? Zabij zbytečného! Avada Kedavra! Ne! Cedrico! Červíček připravil Cedrica Diggoryho o život, dovlekl Harryho k náhrobnímu kameni, na kterém stálo jméno Tom Riddle, a vykouzl kolem Harryho těsně utažené provazy, kterými ho od krku až po kotníky k náhrobku připoutal. Červíček k náhrobku dotlačil kotel s vroucí tekutinou a začal připravovat Voldemortovo znovuzrození. Červíček nejdříve do kotle pohroužil Voldemorta v jeho slabém těle a začal říkat. Kost, otcova,
darovaná nevědomky. Na Červíčkův příkaz se z hrobu vznesl do vzduchu sloupek jemného prachu a dopadl do kotle. Červíček se rozeskučil, když vytáhl z hábitu dlouhou, tenkou, zářivě stříbrnou dýku a hlas se mu zlomil v zděšených vzlicích. Maso služebníka darované dobrovolně. Natáhl pravou ruku před sebe, tu na níž mu chyběl jeden prst, levou pevně uchopil dýku a rozmáchl se. Znovu se ozvalo šplouchnutí, jak něco spadlo do kotle. Červíček lapal po dechu a sténal bolestí. Nepřítele, usmutá, násilím. A pán zla znovu povstane. Hrot červíčkovy dýky vnikl do ohbí Harryho pravé paže. Červíček přiložil skleněnou lahvičku k Harryho ráně, aby do ní stekl čůrek krve. Poté se z Harryho krví odpotácel ke kotli a vlil ji dovnitř. Červíček, který tím svůj úkol dokončil, padl na kolena vedle kotle. Svezl se stranou a zůstal ležet na zemi. Hladil si krvácející pahýl a supěl a zlikal. Znovuzrození bylo však dokončeno. Voldemort se vrátil. Voldemort pomocí Červíčkova znamení zla na jeho paži přivolal své stoupence, kteří zanedlouho na hřbitov dorazili. Jako odměnu za pomoc nahradil Voldemort Červíčkovu uříznutou ruku rukou stříbrnou. Můj pane, zašeptal, ta je tak krásná. Děkuji vám, mistře, děkuji vám. Pokolenou se Červíček k Voldemortovi doplazil a políbil mu lem hábitu. Ať ve své oddanosti už nikdy nezakolísáš, Červíčku. Varoval ho Voldemort. Ne, můj pane, nikdy, můj pane. Zanedlouho Červíček dostal od Voldemorta další úkol. Tentokrát odvázat Harryho a vrátit mu jeho hůlku. Tak také provedl a následně sledoval souboj, který se odehrál mezi jeho mistrem a synem bývalých přátel, které zradil. Červíček byl poslán do domu Severuse Snape'a v Tkalcovské ulici, kde měl pomáhat Snape'ovi. Snape však zacházel s Peterem jako s obyčejným sluhou. Nejsem tvůj sluha, zapištěl, uhýbal však před Snapeovýma očima. Vážně ne, měl jsem dojem, že tě sem pán zla poslal, abys mi pomáhal. Pomáhal to ano, ale ne, abych ti připravoval pití a uklízel po tobě. Neměl jsem tušení, Červíčku, že prahneš po nebezpečnějších úkolech, odpověděl Snape medovým tónem. To lze snadno zařídit, promluvím si s pánem zla. Když budu chtít, můžu si s ním promluvit sám. To samozřejmě můžeš, odfrkl si pohodlivě Snape. Červíček byl v domě, když Snape'a navštívila Narcisa Malfoyová společně s její sestrou Bellatrix Lestrangeovou. Dostal od Snape'a rozkaz, aby přinesl skřítkovské víno a následně Červíček odsupital pryč. Pokusil se poslouchat rozhovor, který probíhal mezi Snape'em, Narcisou a Bellatrix za skrytými dveřmi se schodištěm. Ale byl Snape'em načapán. Červíček byl přítomen na schůzi Voldemorta se smrtějedy v Malfoyovic sídle, kde dostal za úkol postarat se o to, aby jejich zajatkyně Čerita Barbidgeová byla sticha. Spolu se všemi ostatními přítomnými smrtějedy sledoval, jak Voldemort Čeritu zavraždil a následně jejím tělem nakrmil Nagíny. Roku 1998 byli Harry, Ron, Hermiona, Griphook a Dean Thomas přivedeni skupinou labků do sídla Malfoyů. Všichni byli zavřeni do sklepa, tedy až na Hermionu, kterou Bellatrix začala mučit a vyslýchat kvůli Nebelvírově meči, o kterém si myslela, že je v bezpečí v jejím trezoru. Na pomoc přišel Dobby, který nejdříve ze sklepa přemístil Deana, Ollivandra a Lenku. Když se ozval hlasitý brásk, poslali do sklepa Červíčka, aby se podíval, co se tam děje. Ustupte! Ozval se Červíčkův hlas. Pryč od těch dveří, přicházím! Dveře se rozlétly do kořán. Zlomek vteřiny Červíček nechápavě hleděl do zdánlivě prázdné kopky, zalité světlem tří miniaturních sluncí, jež visela pod stropem. V zápětí se na něj Harry s Ronem vrhli. Ron ho popadl za ruku, v níž držel hůlku, a zkroutil mu paži vzhůru. Harry mu zacpal ústa a nedovolil mu vykřiknout. Mlčky spolu zápasili,
Pak z červíčkovy hůlky vylétl roj jisker a prsty stříbrné ruky se Harrymu sevřely kolem krku. Co se tam děje, červíčku? Volal zhora Lucius Malfoy. Nic, křikl Ron a podařilo se mu vcelku slušně napodobit červíčku v chraptivý hlas. Všechno v pořádku. Harry už skoro nemohl dýchat. Chceš mě snad zabít? Zachrčel a snažil se kovové prsty odtrhnout. Potom, co jsem já tobě zachránil život, jsi mým dlužníkem, červíčku. Stříbrné prsty povolily. Harry to vůbec nečekal. Úžasle se vykroutil z jejich sevření a ruku přimáčkl červíčkovi na ústa. Viděl, jak se malé, usazené oči mužíka s krysým obličejem zvětšily strachem a překvapením. Zdálo se, že počínání vlastní ruky, ten chvilkový milosrdný, za to zrádný popud, ho zaskočil, stejně jako Harryho. O to zuřivěji teď bojoval dál, jako by chtěl tu chvilkovou slabost odčinit. A tohle si vezmeme, šeptl Ron a z druhé ruky vytrhl červíčkovi hůlku. Když si Pettigrew uvědomil, že bez hůlky je proti ním bezmocný, zorničky se mu rozšířily hrůzou. Sklouzl očima z Harryho obličeje na jinou věc. Prsty stříbrné ruky se nezadržitelně kradly k jeho vlastnímu hrdlu. Ne! Harry se nerozmýšlel a pokusil se tu ruku otáhnout, už ale nebyla k zastavení. Stříbrný nástroj, který Voldemort nejzbabělejšímu ze svých služebníků věnoval, se obrátil proti svému odzbrojenému a bezmocnému majiteli. Pettigrew sklízel ovoce svého zaváhání, svého chvilkového soucitu. Ruka se ho chystala přímo před Harryho a Ronovýma očima uškrtit. Ne! Ron už také červíčka pustil. Oba se teď snažili odtrhnout kovové prsty, které červíčkovo hrdlo svíraly drtivým stiskem. Klidně si ale mohli ušetřit námahu. Pettigrew začínal modrat. Relášil, přikázal Ron a namířil na stříbrnou ruku hůlkou. Nic se ale nestalo. Pettigrew padl na kolena a v tomtéž okamžiku k ním zhora dolehlo Hermionino drásavé kvílení. Červíčkovi oči se v nachově zrudlé tváři protočili v sloup. Nešťastník sebou naposledy zaškubal a znehybněl. Přestože červíček byl zbabělý zráce, moudrý klobouk odmítá připustit, že jeho rozhodnutí zařadit Petra Pettigrewa do Nebelvíru bylo chybné. Přičemž, jako důkaz, uvádí způsob, jakým Pettigrew zemřel. To byl příběh Petra Pettigrewa. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, co říkáte na tuto postavu. To pro tohle video bude vše. Budu rád, když budete sledovat Instagram, kde se vždy dozvíte o novém videu. Zanecháte palec nahoru, pokud se vám video líbilo, popřípadě odběr se zvonečkem, pokud nemáte. Děkuju ještě svým členům za podporu. Přeju vám hodně zdraví a vidíme se u dalšího videa.